Krytý plavecký bazén opět zaplnili děti. Probíhá totiž kroužek plavání pořádaný Domem dětí a mládeže. Kroužek je každé pondělí až pátek v bazénu Klatovy od 15 hodin do 17 hodin. Děti jsou rozděleny do skupin podle věku a plaveckých dovedností na neplavce, slabé plavce, plavce. Neplavci se během prvního školního roku učí jeden plavecký způsob a další dovednosti jako skoky do vody, potápění. Důležité je také správné plavecké dýchání, kdy má výdech být prováděn pod vodou. Slabší plavci považujeme děti, které už uplavou minimálně 25 metrů jedním plaveckým způsobem. Ty se během roku zdokonalují v dalších plaveckých způsobech. Dále máme také kroužek plavání rodiče s dětmi, kde si připravujeme děti na samostatné plavání. Za pomoci rodičů se snažíme děti adaptovat na vodní prostředí během školního roku. Celkem máme přes 200 svěřenců a i během školního roku dále přicházejí noví a i dále budeme rádi, když přijdou nové děti. Snažíme se mít v každém kurzu maximálně 10 až 12 dětí tak, aby jsme se jim mohli plně věnovat. Celá výuka probíhá ve velkém bazénu a budeme se těšit i na další dětičky. Tento kurz ovšem nebyl pro děti obyčejný. Navštívil je Jindřich Kramer, který mohl se svým speciálně upraveným fotoaparátem plavce natáčet i pod vodou. Podvodní focení je specifický tím, že v bazénu tady je malá hloubka, tak tady není problém. Každopádně ve volné vodě nebo pod určité hloubky se začínají ztrácet barvy při fotkách, takže se používají silnější světla, výkonnější blesky, anebo se potom doplňují filtrama, aby se tam ty barvičky vrátily. Každopádně podvodní focení je dobrý používat pořádné vybavení. Teď už fungujeme na plnoformátovou zrcadlovku, s vybavením z Ameriky, s tím se můžu potápět až do 80 metrů, což tady v bazénu není úplně aktuální, ale ve volné vodě v moři je to určitě příjemná záležitost. Foťáky v dnešní době umožňují jak focení, tak točení, takže podvodní záběry tady z dnešní reportáže budou přímo od KT.com. Zabývám se tím řádově 15 a více let a všude možně v bazénu jsem fotil teda v hodně bazénech, ale po lomech, v lomech, v moři, tam kam se jezdíme potápět s kolegama, s kamarádama, tak ten foťák se vždycky hodí.